znova. Statisícům lidí, kteří mají pozastavenou živnost a tedy nepodnikají, teď chodí doporučené dopisy s tím, že jim byla zřízena datová schránka. Mnohé to překvapilo. Do datové schránky jim navíc nebude nic chodit a tak se diví, proč stát vynakládá peníze na něco, co je prakticky zbytečné. Datovou schránku navíc nelze zrušit. Česká pošta od ledna rozesílá lidem obálky se žlutým pruhem. Jedná se o přihlašovací údaje k datovým schránkám. Od začátku ledna jsme poslali přes 700 tisíc dopisů, ve kterých jsou přístupové údaje k novým datovým schránkám. Celkem tak se ta nová povinnost týká přes 2 miliony subjektů. Ministerstvo vnitra denně aktivuje datovku až 50 tisícům lidí. A to i těm, kteří podnikali na živnostenský list, ale činnost pozastavili. Těch může být kolem milionů. Pozastavenou živnost mám kvůli tomu, že jsem má na mateřský. A žádný informace se zatím jako nedostala, ale nevidím jako důvod, proč by se měla si zřizovat datovou schránku, když živnost má pozastavenou. Jelikož má pozastavenou činnost na své OSVČ podnikání a aby mi byla přidělena státem nová datová schránka, považuji zcela za zbytečné. Někteří mohou mít pozastavených hned několik živností, ale na všechny dostanou datovou schránku. Mi byla státem zřízena druhá schránka, vlastně, kterou jsem se snažil i potom zrušit, nějak se to nepodařilo. Datovou schránku si může zrušit ten, kdo si ji zřídil dobře. Dobrovolně, to znamená, že mu nebyla zřízena podle zákona. Dokud budou mít tu živnost jakoby v tom systému zaznamenanou, tak budou mít datovku. Pokud ji nechtějí, tak nejlepší cesta je si tu živnost zrušit. Datovou schránku nejde zrušit, jedině ukončit živnost a nechat se vymazat z evidence. O 400% nám narostly podnikatelé žádosti o zrušení živnostenského oprávnění. A přestože už měsíc vlastně datové schránky jsou přidělované, tak ten zájem podnikatelů o zrušení živnostenského oprávnění neopadá. Lidé měli datové schránky usnadnit komunikaci s úřady, jenže jejich zřízení těm, kteří mají živnost pozastavenou, spíš život zkomplikovalo. Aby skutečně ty datové schránky byly službou pro všechny, nikoliv komplikací pro některé. Jestli máte zřízenou datovou schránku, si můžete ověřit například na webu mojedatovaschranka.cz a to třeba zadáním vašeho IČa. Lidé s pozastavenou živností by vyzvednutí doporučené zásilky s přihlašovacími údaji do datových schránek neměli odkládat. Schránky se totiž aktivují automaticky 15. den od jejich zřízení. Veronika Šindelářová, Televize Nova.